Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Assassin's Creed Odyssey. Doufám, že se vám líbila úvodní část, no a my jdeme rovnou na další. Máme tadyhle před sebou úkol těžkopádný doprovod. Jdeme na věc. Fair is fair. Are you going to get my wood? Those fucking bandits need the thrashing. Fair is fair. I'll fix your wood problem. Finally! Marco sure is lucky he's got you as his scapegoat. Any idea where these bandits are? I'm not a tracker, I'm a boyer. They're in the mountains somewhere, that much I know. I'd check close to the lumber camps. I'll take care of the bandits. Make sure that you do. And be quick about it. I'll deal with these bandits and get you the wood you need as fast as I can. Have patience. It won't take long. If you knew how long Marcos has been feeding me excuses, you wouldn't be saying that. All right, I did something for you. Now you do something for me. Get my wood. No dobře. Jdeme teda na to, co se stalo během útoku. Let's go. Jdeme se postarat o ty zbojníky, tadyhle jsme tuším. Jo, hledali ty stopy, takže počkat, přeběhneme to tadyhle nahoru, já bych si tady mohl vzít i našeho koně, takže chviličku, ať jsme tam o něco rychleji. Tak, skvělý, a tadyhle to někde bylo. Tak, první stopa je zde. A group left this area, headed west. Tak. The cart was emptied, then left behind. The thief can't have gotten far with that much cargo. S velkým nákladem se zloděj nemohl dostat daleko. No, já si myslím, takže by měl být někde tadyhle. Někde přímo zde. No tak to vypadá, že přímo v tom táboře to sakra nikde není, takže to musí být někde tadyhle po cestě. Někde, kde jsem to prostě ještě minul. Tak, fajn, kde to sakra je? Tadyhle je oblast vyšetřování ještě. Takže to tady jdeme pořádně prověřit. Kruci, máme tady problém. Wow, v podobě vlka. Tak, fajn. Sejmeme aspoň tebe, tak skvělý, tohle by bylo. A teďka teda ještě tadyhle vydá. Tadyhle se nachází ta poslední stopa. Dobře, přivoláme Ikara. A máme to označený. Jdeme teda sejmout ty zbojníky. No, tak se ukažte. Já už jsem ready, kde jste všichni, sakra. Tak, skvělý, já to tady hezky oběhnu. Uvidíme, jak dlouho bude trvat tahle ta epizodka, protože si úplně nejsem jistý, kolik toho stihneme dneska. Tak jako tak, teďka se jdeme podívat do tadyhle toho tábora, kde ale už o nás všichni ví, takže můžeme jít asi rovnou na to. Tak, fajn, jeden zneškodněný. Ještě bychom mohli vyzkoušet ten luk. Jak funguje na ně a vypadá to, že funguje dost pěkně. Tak. No vydá, další to má za sebou. Skvělý. Tak jo, kruci. Tadyhle jsme teďka docela dostali. Tak, fajn, ty už nikam neodejdeš a ještě tadyhle toho posledního. No dobrý, tohle to asi ještě nebude poslední, sakra. Jak mu odletěla ta zbraň, či co? No vydá, skvělý. Tak jo, tohle bychom měli, ještě tamhle je sakra jeden, jich tady je. No dobře, já si hlavně proberu všechno, co měli u sebe, protože na začátek se ten novej materiál a všechno bude hodit. A teďka teda jdeme sejmout ještě toho posledního.
Tak pojď, jen se ukáž. Hezky tadyhle poslední bitva u téhle tý vody. Wow, nádhera. Tak jo, měl si u sebe, koukám, nějaký železo a tak. To se bude rozhodně hodit a samozřejmě tadyhle velká odměna. Tak jo, žoldácký pěstnice. Já jsem koukal do inventáře, nevím, jestli to je díky té gold edice, že tam máme ještě nějaký věcičky navíc. Tak jako tak, máme nějaký nový vybavení, který bychom si mohli hodit na sebe. Takže se na to asi rovnou podíváme, hodíme si inventář. Tadyhle si můžeme hodit tuhle tu masku, kterou ale asi si dávat nebudeme. Tak jako tak si vezmeme, tohle to jsme dostali teďka. Ale máme k dispozici ještě tohle, ale říkám, hodíme se tady tyhle z toho úkolu primárně. Tak, dále tady máme tohleto. Takže tohle bychom si mohli taky hodit něco. Jo, tohleto taky. Něco na přezutí samozřejmě. Tak, skvělý, tohleto jsou úkolový předměty, to nevím, co s tím teďka mám, to, ale asi nic. Tak a zbraň máme ještě tadyhle tu. Takže si je hodíme a myslím si, že to je asi tak nějak všechno, krom teda týhletý helmy, co si můžeme teďka hodit. Takže alespoň něco, máme tadyhle novýho, no a teďka se teda vrátíme. Tak já to tady ještě prověřím samozřejmě, ještě nějaký drachmy pobereme a všechno kolem. A tím pádem můžeme asi vypadnout. Ještě tadyhle sakra mají nějaký věcičky, kruci, já tady nechci nic minout. Hnedka tady, jak říkám na začátek, kruci. No tak to je skvělý. No tak jo, musel jsem to teda znovu načíst, aby se mi tadyhle Kassandra odsekla z té střechy. A dívejte se, koho pak tady máme. Další vlčí smečku. Tak jo, vás si poráme. Jen se mi tady ukažte. Tak, skvělý. Tohle to by bylo, to nám dokonce tadyhle urychlilo ještě ten úkol práce pro žoldáka, protože tam jsme potřebovali nějakou tu vlčí kožešinu, tuším, tak jako tak první dokončíme tenhle ten úkol a potom rovnou můžeme odevzdat i ten další, takže takhle dva v jednom hezky máme. No a uvidíme. Uvidíme, co nám na to řekne, až se vrátíme. Tak, zbojníci by teda měli být vyřízení. Sakra, tamhle, dívejte se na to. No, tohle, tenhle týpek je, myslím, taky součástí úkolu, jestli to je teda on. Tak jako tak, tak se vrátíme zde. Oh, look, it's Marcus's mighty champion. Don't tell me you actually did what I asked. I tracked the bandits and sent them to Addis. Your wood should arrive in town soon. And you expect me to believe the word of a mercenary? I didn't expect you to believe me, so I brought this. Here's your proof. A sample of the special wood you want so badly. These bows you're making had better be worthy of Apollo for all the trouble I've gone to. By the gods! You sure you work with Marcos? He's never once delivered on a promise. Incredible. I might work with him, but we're nothing alike. I'm true to my word. Then take your pay. Give none to Marcos. No. Marcus je Marcus a Kassandra je Kassandra, takže asi tak, no. Měl by se sakra víc začít věřit lidem. Tak jako tak, tohle by bylo práce pro žoldáka. Tohleto... Já, jasný, můžeš z vlků stáhnout další, jasný. Tak jako tak, my potřebujeme tohleto odevzdat tamhle. Tak jo, let's go. Jdeme na to. Hm.
I should have known it was you who'd ask for the furs, Ilos. And I should have known it was you to get them for me. Cassandra's always on the job. Don't tell Marcos. He'll get jealous. I posted publicly to give the others a chance. But you're always so keen. What are the pelts for this time? The Athenians want armor for the war. Good protection for them. Good drachmi for me. Here they are. All accounted for. In record time, too. Take your pay. It's well earned. Stay out of trouble, Lilos. You should take your own advice. Tak jo, nádhera. Další drachmy pro mě. Skvělý. Tamhle je tady ještě vývěska, která se mi Bůh z nějakého důvodu neuložila. A nebo... těžko říct. Každopádně zvyšuje se ti poškození a zdraví. Jo, tahle ta vývěska je prázdná. Fajn. A zmena úrovni 3. Excelentní. Takže tím pádem můžeme jít rovnou na tenhle ten úkol a v inventáři máme tím pádem něco, co bychom si mohli hodit. Já tady zatím teda nic extra dalšího na úroveň 3 nevidím. Dobrý, tak jo. Tohle to by teda bylo a schopnosti, máme jeden dovednostní bod. Tak, to bych si mohl investovat do tady tohohle býčího výpadu. Tak jo, vezmeme si tady ten býčí výpad. Tak. Vyber, kam chceš tuhle tu schopnost uložit. Tak já si to hodím semka. A tohle by bylo. Nádhera. Tak, jdeme teda za Markem. Tadyhle koukám ještě nějaký úkol, ale ten se necháme na později. Teďka musíme za naším starým známým kámošem. Tak jo, který teda nasliboval hory doly a jak si to úplně vždycky nevíde. Tak, skvělý. Doufám, že teďka už to bude OK a nebudou tady žádný další problémy. Že jo, Markusy. Uvidíme, jestli si zase nenasekal nějaký dluhy a tak podobně. Za tu chvilku, co jsme byli tadyhle mimo vinici. Tak, tady koukáme další úkol. Ale na ten my teďka nejdeme, my jdeme zde. Ah, here you are, and not a moment too soon. I've dealt with the bandits, and gotten the wood for the boyer. I had every confidence in you, my friend. Well, your plan? Right. The Cyclops and I have a score of drachmi to settle. The same score as you, my rough and tumble friend. He wouldn't be after me if it wasn't for you, my friend. Right. But I swear, this will put an end to it. If he insists on sending his goons after us, we'll make sure his last good day was yesterday. Let's hear it then. What do I have to do? What will we do, you mean? As the brains to your brawn, I consider it a joint effort. Of course you do. Think, what does the Cyclops value most? His men? His land? His ships? No, his obsidian eye. Get to the point, Marcos. Oh, fine. We're going to steal it. Are you crazy? You borrow his drachmi, then you steal his eye? Having it means we win. Then it goes to market. We kill two birds with one obsidian eye. He'd better hold still. Or he'll lose both eyes. No, no! It has to be done without the Cyclops knowing. You cannot be seen. Then my new bow will come in handy. He keeps the eye in his house. It's too valuable to wear out. A wise choice until you show him the error of his ways. Wait for the sun to set, sneak in, and then bring me the eye. Fine. But you won't get away with being cheap. Cheap? You wound me, Cassandra. It's your defining trait. Bring me the eye, and I'll prove you wrong. Remember, not a soul can see you. Got it. Pull this off, and our heads won't be the Cyclops' trophies when he comes back. No dobře.
Tak, fajn. Oko by mělo být uvnitř Kyklopova doupěte. Tak, já si tady seberu ještě další úkol. Why do you let them boss you around? I owe him a debt from the past. Oh, did you borrow Vrachmi? Not that kind of debt. Few people would take in a runaway they caught thieving. I was just a kid. Huh. I'm just a kid and I've done pretty good for myself. What do you want, Phoebe? You know Kausos? The town on the other side of the island? Why? People there are sick. And my friend Kina is too. There is a blood fever. They say it's a curse and they need help from the gods. I told you, I'm not a god. But Icaros... is a bird. That doesn't mean you can't help. All right. I'll look into it. Tak, skvělý další úkol. No, tak jako tak, já teďka asi půjdu rovnou na tady tenhle ten. Oko za oko. Takže je to někde tamhle. Fajn, akorát nás nesmí nikdo spatřit, ale počkat, my tam budeme muset jít až když zapadne slunce, že jo? To bychom mohli vyzkoušet tu meditaci, kterou tadyhle máme, takže se tam asi trošičku přiblížíme nejdřív. Omrkneme, jak to vypadá to okolí ve světle, no a potom se uvidí, co máme tadyhle. Tak jo, železo drahokamy, skvělý, takhle najít hezky na kopci něco. Tak. Tadyhle ty vinice, nádhera. Dobrý, přivoláme Ikara. No, koukám, že tohle bylo rychlý označení. Tak fajn. Hezky tadyhle na vrcholku, hodíme tu meditaci. A uvidíme, jak to půjde. Tak, počkat. Blablabla. Když se budeš vznášet ve vzduchu, tak takhle označíme ještě... Jo, svý nepřátelé. Kruci, tak tohle to bude teda těžký, aby nás nikdo neodhalil. Sakra, jich tady je. No, tohle bude zajímavý. Tak jako tak... Počkáme, až se setmí. Tak a myslím si, že teď je vhodný čas na to, abychom to našli. Fajn, hezky potichu. Must be some eye to have that much protection. I have to stay out of view. Someone over there? There's nothing. I'm losing it. Tak, jo, budeme tady muset trošičku zlikvidovat. Tenhle ten teďka zatím možná něco tak trochu tuší, ale... Vypadá to sakra, on tam má i psa. No tak to je teda pěkně blbý. Tohle je teda pěkně blbý, kruce, s tímhle jsem nepočítal. No, tak jako tak, my můžeme zapískat. Snad nás uslyší jenom tenhle. Tak, co ten pes? Vypadá to, že možná půjde po stopě. Tak, jo, začne štěkat, jasný, což ale neznamená... Že nás odhalí, vypadá to, že znamená kruci. Tak jo, blbej pes. No, tak tohle to nevyšlo úplně podle plánu, tak jako tak, tihleti nic neví. A nebo jo? Ne, vypadá to, že ještě nemají tušení. Tak. A nebo taky jo, kruci. Tadyhle jich je, to jich tady tolik naběhlo najednou. Dokud se tu sakra všichni vzali, no tak tohle to teda nejde podle plánu. Tohle to rozhodně nejde podle plánu, ale jdeme vybrat
to, co potřebujeme. No, snad to bude fungovat i tak, kruci. Tak, já se musím tady naučit trošičku to papírování, abych tadyhle jako takhle nedostával. Tak. Máme minimum životů tadyhle, takže rychle, jak to alespoň. Tadyhle stihneme. Tak, tadyhle máme to doupě. Tadyhle je to jeho doupě, skvělý, akorát teda počkat, já to tu budu muset. Sakra, oni o nás tadyhle ten zbytek o nás neví? Vypadá to, že ne? Ne, tohle to asi nejsou totiž naši nepřátelé, kruci. No dobře. Tak jo, když nás necháš být, tak si tě taky nebudu všímat, kámo, já se tady jdu jenom pro tu jednu důležitou věc. Tak, jdeme se vrátit k Markovi. Tohle to by bylo. Tak, jsou tady ještě nějací stráže, vypadá to, že jo, tadyhle. Což teďka asi nedám to, že jo. Mám, skvělý. Skvělá likvidačka. Sakra, my tady vyvraždíme kompletně celý tábor. Tadyhle, alespoň teda těch zbojníků, kruci. Tak jo, co ses tak rychle otočil, kámo, najednou? Tak, tohle by mělo stačit, skvělý. No, nebezpečná akce, která teda nakonec vyšla, no, ne moc ideálním způsobem. Ale i tak si myslím, že to splnilo snad svůj účel, tak. Já si tadyhle zavolám hezky odvoz a let's go. Mohli bychom se ještě potom podívat na tu vyhlídku. Tak, tadyhle je, koukám, ještě nějaká kořist po cestě. Tak, fajn. Jsem zvědavej, co nám na to řekne. How many of his guards were there? All for a fucking rock. This rock could buy a house, my friend. And yet, it's still not enough to pay back the Cyclops. Oh, don't be upset. Think of all the fun we've had. Right. Your fun, my blood. You can't keep dragging me into things, Marcos. This will work. I promise you. Would I lie to you? Don't make me answer that. Take the eye. But don't sell it yet. No vendor would believe we came by it lawfully. They know exactly who it belongs to. Fine. Better your pocket than his socket. I think that's enough for one day. Quiere, Marcos. Wait! I saw a boat. One I've never seen before. So? The vessel's too good for this dirty town. It must be the Cyclops, and he brought friends. He's back? Ugh. I can never catch a break, can I? Take them out, and that's one less thing to deal with. Besides, these strangers look rich as Chrysos. The Cyclops pays them well. It's win-win, my friend. It can't hurt. What do I have to lose? You? You're a winner if I ever saw one. Then where are they? In an abandoned house on the eastern coast. Who knows what golden fortunes shine in their hideout? Send them to Hades, then loot them for all they have. We'll be rich! I'm keeping some of these golden fortunes, though. No negotiations. Not even a drachma for the man who sent you? The rest goes to pay your debt. These are my terms. Oh, fine, fine. Now teach those strangers what it means to be Kefalonian. Draw blood or bleed. Oh,
No, tak fajn, dostaneme nějaký XPčka, jasný. Takže budeme skoro level 4. Tak, najdi nově příchozí a zabije. No, tak se na to jdeme asi rovnou podívat. Tak tady stihneme toho co nejvíc. Tak, dobře. Koukám, že ještě tadyhle je nějaký nový úkol. Tak, let's go. Začneme teda hnedka. Jo, tadyhle jsou. Tak, tohle by měli být teda oni. Tak, dobře, koukám, že ještě tadyhle. Jeden další. Tak, fajn, teďka to bude chtít zase opatrnost. No, vypadá to, že jich je tady víc než dost. Sakra, tenhle ten nepůjde takhle sejmout. Tak, nevím, jestli jde nějak zrušit, když takhle natáhnete ten luk. Tak, tadyhle akorát my je nezabijeme na tu jednu ránu, protože to je level 3, kruci, tak to je škoda. No, teďka už o nás ví, takže co se dá dělat? Tak. A ještě tadyhle je jeden. No, vydá. Normally have someone else do the field work. I don't suppose you know how to get this stain out. It comes with the territory. Then you're just the Mystios I'm looking for. A clean slaughter. Very good work. Not much sympathy for the men who work with you. Not with me, for me. Employees. Now ex-employees, I suppose. So you don't work for the Cyclops? Your kind aren't usually believers of myth. Not the monster, the man. You're an outsider. Why are you here? Indeed, I'm not from Kefalonia. I'm here because what I'm looking for is. If you'll follow me, Cassandra. Who are you? How do you know my name? I'm Elpinor of Kira. How do I know your name? I did what you did. I asked and people told me. Tell me who sent you. An inquisitive nature. Good. That will help. You know more than you let on. Knowing you is in my best interest. And knowing me is in yours. My prized possession was stolen and brought to Ithaca. Penelope's woven shroud. I need you to steal it back. All right. I'll do it. Don't expect it to be easy. That's why it will cost you. Then it's agreed. There's a rowboat in the harbor. Use it. It's not meant for open water, so be wise. When you have the shroud, meet me in the Temple of Zeus. I will. Oh, and Mystios, don't fail. No, jinak v těch rozhovorech bych se mohl ptát ještě na ty dodatečné otázky a tak dále, ale asi na to, asi je budu vybírat jenom někdy, protože to akorát tak
zdržuje, neříkám, že to teda není úplně záživný, ale jak říkám, budeme se na to zaměřovat tak nějak, no chápete, že na to budu prostě reagovat jenom někdy na nějaký takovýhle ty věty vlastně, co nám dá to NPCčko, takže asi tak, čísí ruka, kruci, no tak to je skvělý. Tak to je parádička, hele, já si ještě tady vyberu, co tady měli, abych tady nic nenechal, protože je tu docela dost drachem a ještě jsem tady hele, nechal tu truhlu, takže počkat. Tadyhle tohle to si vezmu. Tak, vydá, přece jenom tu ještě něco měli. Tak, místo bylo dokončeno, opuštěný dům, já jsem s tam tak rychle vypadl. Dobře, jdeme ještě na tu vyhlídku, jak jsem zmiňoval, takže ta vyhlídka je... kde ona byla, ta vyhlídka? Tadyhle, to je ona? Sakra, nejsem jistý, byla to ona? No zřejmě jo, jelikož tady nic jiného asi nebude. Takže jdeme na tu vyhlídku. Já tadyhle asi hodím ještě tu meditačku. Tak, hádám, že to bude sloužit potom jako bod rychlého cestování, takže si tady ještě zavolám svého koně. Tak, skvělý. A jdeme na tu vyhlídku na ukončení téhletý epizodky. Tahle ta série teda bude pěkně dlouhá. Takže jenom tak pro info. Sakra, jak běžíme rychleji tadyhle s tím koněm? No tak takhle to teda vypadá, to nepůjde. Takhle taky ne. Já teďka běží rychleji, sakra, jak jsem to udělal? No to je jedno. A dojedeme tamhle nahoru, nevím, jestli to nebude jednodušší teďka vyskákat. Tak, fajn, tadyhle si trošičku zašplháme, no. Sakra, Cassandro. Tyhle ty lezecký dovednosti ti docela jdou, to se musí nechat. Tak, a už jsme skoro u téhletý sochy. No, stejně to ale není ta vyhlídka, kterou jsem chtěl splnit, nebo je? Asi nejsem jistý, ale nebyla tady ještě jedna vyhlídka? Tadyhle je sice jedna, ale no, tak tím pádem to asi není ona. Ne, tohle to asi je ona, jo, tohle to by měla být ona. Tady tahle ta socha byla, myslím, ještě v tom úvodním tom, jak ten Ikaros tadyhle proletěl. Tak jo, skvělý. Tohle to budeme muset celý vyšplhat, hlavně jak nám tadyhle nepodklouznou nohy. Tak, teďka zde. A budeme muset až po tady týhletý ruce. No, vydá. Tak, parádička, bleskový Zeus. Tak, samozřejmě tady nesmí chybět tyhle ty extrémní skoky. To by nebyl Assassin's Creed, že jo? Takže tohle to máme. Chtěl jsem se ještě podívat, máme tadyhle jeden dovednostní bod. Dravčí střela, jo, tohle to je ten šíp, sakra, který můžeme takhle ovládat. To bychom si mohli dát, šestý smysl. Rozptýlená střela, stínový zabiják. Blablabla, se zvýší o 20%, to by se nám taky hodilo. Já vezmu tohleto, potom vezmeme asi, potom investujeme do téhletý dravčí střely. A ještě tady jsou nějaký jedovatý útoky. Tak, odhalení tajemství, sakra, tady je toho vážně docela dost. Takže máme co dělat. Každopádně v dnešní epizodce to už bude asi tak všechno, takže jestli se vám tahle ta část líbila, budu rád, když dáte like.
popřípek zanecháte na mým kanále odběr, no a pro dnešní epizodu už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute.